Dobrý den, rád bych vám představil elektronický překladač Anobik VTA10. Toto zařízení se jednoduše zapne, má velmi zřetelný displej a působí na mě velice příjemně do ruky a je to zatím nejlepší překladač, který jsem v ruce měl. První funkci, kterou vám ukážu, je hlasový překladač. Jednoduše zvolím, ze kterého jazyka, zvolím si, do kterého jazyka chci překládat a na straně ovládám dvoumi tlačítky překlad. Dobrý den, mám tu rezervaci. Ni hao, I have a reservation here. What is your name? Jak se jmenuješ? A tímto způsobem plynule překládám. Mohu zvolit i překlad oboustranný, že když budu mít naproti sobě člověka, tak můžu jednoduše ovládat překlad. Překladač výborně odráží šum a zaznamenává skvělé slova oproti mobilním aplikacím, kde zaměňuje slova, tak tady se to vůbec neděje. Další aplikace je offline překladač. Tento překladač nepotřebuje síť a jednoduše vám překládá veškeré fráze, tak stejně jako online překladač. Třetí funkce je vyfotografování třeba dejme tomu celního prohlášení nebo nevím, od policistů, od lékaře. Jednoduše vám to přeloží okamžitě do českého jazyka ze všech jazyků, které jsou uvedené v popisku. Následně je tady nová funkce u překladačů velice nezvyklá. Jedná se o umělou inteligenci. A umělá inteligence funguje tak, že vám napovídá, vyučuje vás v cizím jazyce a tak dále. Následně se jedná o vzájemný překlad. Tam si můžete určit protějšek, překládáte a tuto konverzaci si uložíte. Následně mám tady interaktivní překlad a nahrání. Jednoduše nahraju svoji konverzaci, ono mi ji přeloží a uložím si ji do paměti a můžu se k ní vracet. Další funkce je simultánní překlad. Simultánní překlad je myšleno něco, jako bylo u té první funkce, že můžu plynule překládat oboumi směry a konverzace se mi uloží. Telefonní překlad je funkce, že si zařízení přiložíte k telefonu a jednoduše překládáte během konverzace. Zadejte překlad je víceméně možnost překládat potichu bez hlasu klávesnicí. Následně mám tady výuku slovíček a je to tím způsobem, že já si zadám slovo, které chci. Ahoj. Hello. On mi ho přeloží a já si buď to slovo můžu opakovat nebo celou frázi a výhodou je, že můžu ovlivňovat rychlost toho hlasu. Pokud chci, aby to bylo pomalejší, jednoduše zadám pomalejší rychlost. Tady jsou offline balíčky, mezi které spadá i čeština, kde víceméně můžete si stáhnout různé výukové a slovní překlady. Světové hodiny je víceméně časové posuny. Následně mám tady možnost převodu měn, to znamená, že když cestuju do zahraničí, kde je cizí měna, zadám si, jaká je ta hodnota a mě to automaticky přepočítá. Potom tady mám následně převod metrické soustavy nebo převod jednotek
A poslední funkce je nastavení. Celé menu je v českém jazyce. Velkou výhodou je opravdu ten displej, přehledné funkce, co bych ještě podtrhnul, Bluetooth, mobilní hotspot, to znamená, že ten překladač dokáže vysílat internet, když budete třeba, dejme tomu, na dovolené, tak třeba do počítače nebo dětem do telefonu, můžete sdílet ten internet. Je to opravdu zatím jediný překladač, který má takto hodně pozitivních funkcí. Děkuji za vaši pozornost.